Jiří Janda s číslem 14, Jiří Svozil. Oba pánové jedni z nejvyšších ve startovním poli dnes. Pojď, Jiřino, drž to, pojď, pojď, pojď! A vidíte, jak ty kufry dělají problémy s mou délkou. My dnes uvidíme ještě jeden kufr v akci, to je ten žlutý, 150 kg, ten se taky můžete prohlížet. Uvidíme ho v jiné disciplíně. Teď se nevěděte ovšem tomu, co nám oba borci předvádí. A to je fantastický výkon! Pojď, Jiřino, to už dáš, pojď, pojď! A jdeme dál! To musí rozproudit krev i tomu nejtěžšímu fanouškovi. A počkáme si, jestli bude Jirka pokračovat. Pokračuje!